Zfish vám představuje komfortní spací pytel do nejextrémnějších podmínek. Voděodolný ripstop materiál a vnitřní hřejivý mikroflíz až do minus 30 stupňů. Velmi jednoduché připnutí k lehátku v přední a zadní části. Tři vrstvy včetně odnímatelné vnitřní části. Uzamykatelný systém kvalitních zipů. Dostatečné rozměry pro pohodlný spánek. Síťované postranní kapsy na příslušenství. Nakupujte u svých prodejců nebo na www.zfish.cz.